Babetka si trochu papá písek a prach, tyjo. Na chuj. Perfekt. To je nový těsněníčko, tak tam jebneme. To z toho prasadně neprasklí. The next day. A few moments later. Zas uvařil. Nejde si jim pohnout zas, jak jinak. Svině jedna. To je parádička. Ty vole, dlouho jsem nedělal takovýhle servis. Já jsem dělal naposledy včera, vole, to mě tady sundaný. Bude tvůj válec mě vždycky dojeba, jak jde hezky dojeba. Ooj, ooj, vidíš to? Tak tohle už pěkný není. Co to je? Co to je? To je kroužek? Co to je? A tohle není pěkný. No to je určitě kus, vole, pístu, ty debile. Nebo buď píst, nebo kroužky, ty píčo. Tady to je nějaký štíplý. To je taky oštípaný ten. Hazo, já se poseru. Taky. Pane řidiči. Doklady. To asi není dobrý. Doklady prosím. Ne. Doklady prosím. O ne. Nevím, co to je. Kusek, ale pojď. Kusek ničeho. Ten válec je trošku vyzvený, ale na konci úplně. Mám tady ten vergl. Čekoslovakia, vole. No. Můžeš se podívat na mašinu. Dáš. Já ti věřu, jich z refíku. No, hlavně no stres. Dobří dody, vole.
Tak jsme to včera otáhli doma. Všiml jsem se, že se mě rozletěla ta. Přepínáš na kolomot. Kurva no, tak já si jdu hledat.